No, já si zase na rozdíl od vás úplně nemyslím, že by ten mediální svět nebo ten svět filmový, jak říkáte, tolik ovládal náš život. Ovládá nejenom ten, kdo chce ovládán být. Nemyslím si zase, že na každého má tak velký vliv. Ale docela jsem teď po celou dobu, co jsem to poslouchal, přemýšlel o jedné věci. Já si nejsem úplně jist, možná na rozdíl od vás, že by bylo úplně dobře v ekonomii, kdybychom všechno věděli. Kdybychom skutečně dokázali dát dokonalé návody na to, jak to bude za týden, za rok, za dva měsíce, za 10 let fungovat. Podívejte se, já svým povoláním nebo svojí původní profesí jsem vlastně v podstatě zaměřen exaktně a bohužel dneska musím říct, že všechny ty, a teď budu negovat sám sebe, všechna ta východiska, kdy se snažíme úporně našroubovat, kde jaký matematický model na vědu, která je společenská, ekonomie je věda společenská, to nemůže fungovat. To na rozdíl od meteorologie, která je přece jenom vědou fyzikálně, nevím jakou, tak si myslím, že tam ten pokus může být učiněn, byť tam většinou ten výsledek bývá na 50%, ale já se přiznám, že jsem docela rád, že to tak v ekonomii není. Představte si situaci, kdyby všichni dokázali přesně všechno předpovědět. Začnu úplně tím nejelementárnějším způsobem. Existoval by velmi sofistikovaný, ale možná velmi dostupný, dneska ve světě internetu dostupné je téměř všechno, nástroj na předpovídání chování akciových trhů. Vezměte tu absurditu. Každý by věděl, že zítra je potřeba koupit akcie firmy XY. Všichni by to udělali. Ale co by se stalo tu chvíli s tou akcií? Ta by přece už nemohla růst. Čili kdyby byla přece předpověď, že po dobu 10 dnů na téměř 100% poroste akcie firmy XY, tak to má přece v sobě sebezničující prognostický náboj, protože v tu chvíli by všichni šli koupit a Petr Koblic mi přece řekne, že nemůže jít pak ta cena nahoru. A takhle je to i s tou ekonomií. Já si docela myslím, že to vůbec není špatně. Samozřejmě, my se všichni snažíme, někdo máme větší možnosti, někdo máme menší. Česká republika je rozhodně hráč menšího kalibru, ale taky je to hráč. Ale nemyslím si, že by pro tu ekonomii bylo úplně dobře. Vemte ještě absurdnější srovnání s psychologií. Představte si, že byste měl schopnost prostě z mé lebeční kosti, z lebeční kosti kohokoliv, s kým se stýkáte, odezírat, co udělám. No přece tak by ten svět vůbec nemohl fungovat, protože já už bych to nemusel činit. Děkuji.